Spojů městských autobusů denně přes 900, spojů příměstských autobusů denně přes 250, spojů dálkových autobusů denně 139, spojů metra denně 300 a celkově počet cestujících denně asi 100 000. Tyto statistiky z tohoto místa činí jedno z 10 nejfrekventovanějších autobusových nádraží ve městě a zároveň třetí nejpoužívanější stanici na lince B. Samozřejmě se bavíme o nejvýchodnějším dopravním uzlu v Praze, terminálu Černý most. A během této sté recenze vám ukážu, že to důležité nej má ještě alespoň jedno. Už od prvních plánů metra se počítalo se zakončením jedné z linek někde ve východním cípu Prahy. Tehdy se uvažovalo o průmyslovém Karlíně nebo průmyslových Vysočanech, ale když v 80. letech vzniklo ještě východněji sídliště a městská čtvrť Černý most, rozhodlo se dovést metro až sem. Jsme skoro na okraji Prahy, kde je kromě sídliště také silniční uzel mezi městským okruhem a dálnicemi D10 a D11. Proto zde byl navržen kromě stanice metra také terminál P+R pro auta a terminál pro autobusy. Počítalo se s tím, že bude linka B končit na Černém mostě natrvalo, takže byl postaven ten terminál skutečně tak velkolepě, aby zvládal celý ten nápor provozu bez problémů. Celý tento komplex byl otevřen s posledním prodloužením linky B z Českomoravské přes Vysočanskou a Rajskou zahradu v listopadu 1998. Navrhl ho metroprojekt v čele s architektkou Alenou Martinkovou, která později navrhla také stanici Kobylisy. Dopravní terminál Černý most tedy teď obejdu po směru hodinových ručiček z východního kraje přes jih a západ až na severní kraj a zastavím se u všeho, co má vliv na to, jak ten terminál vypadá. Celou prostřední částí terminálu se táhne metro. To má na západě nástupiště a zde na východě pod povrchem opratové koleje. Prostor nahoře nad kolejemi je využit jednoduše jako parkoviště pro auta. Podél obratiště metra silnice výrazně klesá až do míst, kde jsou nástupiště. A celý prostor klesání tvoří odstavnou plochu autobusu, kde je něco přes 60 stání, která jsou v pracovní dny, jak vidíte, z většiny obsazena. Protože silnice klesá pod úroveň povrchu, na obou stranách je betonová zeď. V jednom případě s jednoduchým vzorkem táhnoucím se až na konec stěny, ale v druhém případě původně pouze s nevzhlednou šedou, čehož se ujala městská část a povolila zeď pokreslit grafity. Takže na ní máme nyní poměrně zajímavá vizuální díla. A stejně zajímavá díla nalezneme i z opačné strany obratových kolejí. I pokud se vám snad street art nelíbí, tak si tato díla dobře zapamatujte, protože na ně budete dneska ještě v dobrém vzpomínat. Cestou dál po zahloubené silnici dorazíme do prostoru autobusových nástupišť. Těch je celkem 8 pro dálkovou a 7 pro místní dopravu a všechna vypadají takto. Nástupiště jsou pokryta zvláštní napodobeninou kostičkové dlažby a ohraničena z jedné strany betonovými panely se zábradlím. Aby betonové panely byly aspoň trochu užitečné, drží ještě vitrínu s jízdními řády. Celé nástupiště doprovází kromě betonu ještě zelené sloupy s množstvím buď plakátů nebo jiného hnusu. Tento hnus je totiž i na zemi a také na stropě, takže možná není špatné se dívat, kudy jdete. Pokud byste si snad chtěli sednout, můžete si vybrat mezi průměrnou dřevěnou reklamní lavičkou a originální kovovou drátěnou lavičkou se zelenými sudy, o které se neopřete nejen proto, že to technicky nejde, ale hlavně proto, že jsou strašně špinavé. Ono totiž čistit drátěnou lavičku není zrovna nejjednodušší. Všechny konstrukce ve výšce alespoň metr a půl slouží především jako bydýlka pro holuby. Těch je tu podobné množství jako cestujících a ačkoliv jsou holuby odháněni všudy přítomnými tyčkami, nevybavuji si, že by na některém z jiných pražských terminálů s nimi byl takový problém. Ještě štěstí, že našli protiholubí tyčky i alternativní využití v podobě stojanku na cigarety. Mimochodem, jistě jste si všimli, že je kouření v celém terminálu, teda kromě zahrádky pivnice u třetího nástupiště, zakázáno. A nejčastěji to porušují dispečeři, přesně na místě, které právě vidíte. I když podle výpovědi paní dispečerky jsou tady tyto cedule nelegálně a na tomto místě se kouřit může. Celý prostor autobusových nástupišť je zahloubený pod povrchem, takže cesta na povrchu slouží zároveň jako střecha, což ovšem neplatí u nástupišť metra, ty jsou naopak na povrchu, takže když z metra vystoupíte, musíte k autobusovým nástupištím sejít po schodech. Abyste tady nahoře nezmokli, chrání vás tato plastová konstrukce. Upřímně nevím jak vy, ale já bych možná raději zmoknul. Když už nepůjdeme z metra dolů, nýbrž vodorovně, můžeme si vybrat, jestli zvolíme cestu doleva po lávce na východní okraj, kde jsme začínali, nebo doprava na betonový uzavřený prostor, kam se podíváme později, nebo rovně na jakési náměstí, kam půjdeme teď. Tento prostor se oficiálně jako náměstí neoznačuje, ale kdyby bylo o trochu hezčí, neměl bych problém mu tak říkat.
Jenže ono není hezké. Dominantu tvoří kruhová fontána, kde překvapivě opravdu v létě stříká voda, jenže kolem ní jsou jen betonové válce, případně rozpadlejší dřevěné lavičky. Druhou dominantu náměstí tvoří... Tohle. Je pravda, že okolo toho děti rády běhají. Třetí dominantou je pak točité zasklené schodiště, zkombinované s nezasklenou rampou. Což by asi nevypadalo tak strašně, kdyby to sklo nevypadalo tak strašně. Schodiště vede na obyčejnou lávku, kterou bychom se dostali do jakéhosi vestibulu, nebo na opačnou stranu stanice. My ale ještě budeme pokračovat na západ, na již zmíněný betonový prostor. V této části terminálu totiž není nic. Tento prostor by měl asi být zavřený drátěným ohradníkem, ale vzhledem k tomu, že tu není nic, očividně nikoho netrápí, že už dávno spadl. Pod námi byly vybudovány garáže, jenže se nikdy nedostali do provozu. Pozemek teď patří developerovi, který by zde rád postavil nějakou budovu, jenže mu v tom brání skutečnost, že se pořádně neví, komu části toho pozemku patří. Další možností, jak se dostat na opačnou stranu terminálu, je kromě již zmíněné lávky tento průchod. Ten byl před několika lety asi třikrát širší a ta dnes zazděná část sloužila především jako záchod, který produkoval takový smrad, který jsem od té doby asi nezažil. Ale když už těch pár metrů smradu přežijeme, dostaneme se lávkou na tubus metra. To je tunel, kterým vede metro nad povrchem až do následující stanice Rajská zahrada. A tu trasu je možné urazit i pěšky nebo na kole právě tady nahoře po tubuse. V klidu od aut. Každopádně nedoporučuji se rozlížet dolů, protože i když to uděláte, na obou stranách naleznete neskutečné množství bordelu. Což vlastně v rámci tohoto terminálu není žádná výjimka, i když bych se odvážil tvrdit, že tady je to nejhorší. Po schodech z tubusu se dostaneme do opět zvláštního místa, ale rád vás ujistím, že se stále jedná o terminál Černý most. Totiž právě jsme došli na výstupní zastávku autobusu. I když nemám úplně co k těm nástupištím říct, protože jsou na tom podobně zlé jako ta na druhé straně. Výstupní hrana pro autobusy se táhne opět po celé délce nástupiště metra až k betonové zdi z graffiti pod parkovištěm, u kterého jsme procházku terminálem začínali. Vedle betonové zdi jsou odstavná stání autobusů, opět velmi využívaná, a nad silnicí vede obyčejná betonová lávka, opět podobná té, kterou jsme viděli u náměstí. A všude, kde je to možné, sedí buď holuby, nebo odpadky. Předpokládám, že to jediné hezké, na co si vzpomenete, jsou... graffiti. Doufám, že se mi podařilo vysvětlit, že vypadá terminál tragicky. Můžete si říkat, že je v Praze dost zastávek plných odpadků, kde se ani nemůžete sednout. Ale toto je trochu jiný případ. Toto je dopravní uzel se 100 000 cestujícími denně. A ani nechcete slyšet, že toto není jediný problém, který tento terminál má. Vážení diváci, právě jsme se dostali na konec prvního dílu recenze zastávky Černý most, která bude pokračovat druhým dílem, ve které se zmíním ještě o samotné stanici metra a poté vysvětlím širší souvislosti toho, kam a jak byl tento terminál umístěn. Děkujeme, že nás sledujete.